Takže zdravíčko, dámy a pánové, já vás vítám u další epizody ze hry F1 23 z kariéry Romana Staňka. Dneska nás čeká velká cena USA na okruhu Texas v Austinu. Takže... No, dneska to bude zajímavý, já se hned na začátku musím omluvit, protože jsem zapomněl, že v Japonsku měl být sprint. Takže se to přesouvá na tento závod. Já... Prostě jsem na to zapomněl, už se to stalo taky ve druhé sezóně nebo kdy. Takže se hluboce omlouvám. Uvidíme, možná tam bude příští sezónu, pokud na to opět nezapomenu. Nicméně tentokrát teda sprint v Texasu. Takže to bude určitě zajímavý. Máme tady, minule nám selhal komponent. K tomu jsme nedojeli a byl to turbocharger, ok. Naštěstí to máme další dva úplně nový a zbývá nám kolik. No, že jenom tři závody, včetně tohoto, takže úplně v pohodě, takže to asi můžeme rovnou vyměnit. Jdeme to tam. Tak, posuneme čas. Tady máme velkou mezeru. Jeden upgrade. Je ready. Další bodíky. Ale furt je to málo, abychom mohli dál investovat. Mám tady nějaký event. Tak se podíváme, jo, kde je můj rival? Tam to Russella. Russell je můj rival. Jako zatím jako nikdo jiný tam není, buď on nebo Lawson. Tak, dále posuneme čas. Další bodíky a přední nos, takže všechny upgradey úspěšný. Tak. Tady máme všechno. Tady nám chybí jeden a tady nám chybí jeden. To můžeme a ten motor, jo, to je to, co nemůžeme. Tak dáme to poslední a... To je poslední upgrade, který... a Williams nás tady překonal, ok. To je... Jo, to bude až to, až další sezónu. No, tak super, tak jsem to právě pokazil. Se nestihne do toho. Tak nic, no, tak to budu prostě až další sezóně, no. Nedá se svítit. Takže jak vypadá ten? No, máme už takový, už je to trochu víc rozprostřený. Na začátku sezóny to bylo hodně u sebe ty týmy, ale teď se tak jako rozdělilo na takové tři oddíly, bych řekl. První tři, ale taky mají mezi sebou rozdíl. Potom Aston, Ferrari, Mercedes a Alpine, ti mají takřka stejný auto a potom vzadu je Haas, Audi a Alfa Tauri. Takže bohužel další nešťastná sezóna pro poslední tři týmy. Každopádně teď už nás čeká závodní víkend. Jak jsem říkal, sprintový víkend. V druhém tréninku nám bude pršet, stejně jako v Japonsku, ale to nás nějak neovlivní. Takže potom tedy důležitá je kvalifikace, sprint a závod a ani v jednom pršet nebude, takže to jsou důležité zprávy, protože tady v Texasu, když jedeš, tady se blbě jezdí na mokru. Je to náročná trati na suchu, obzvlášť tady ta dlouhá pravotočná zatáčka v dešti, to je fakt masakr. Každopádně teď už nás čeká první trénink a následně kvalifikace. Dámy a pánové, máme tady první pokus kvalifikaci. Solidní kolo zatím. Alespoň z mého pohledu tak vypadalo, kde budeme v cíli. Je to zatím první místo, ale hromada, jestli ještě nezajalo kolo, obzvlášť prakticky nikdo z těch nejlepších týmů. Takže zatím to není úplně směrodatný, ta naše pozice, nicméně jsme zatím první a budeme doufat, že se udržíme vysoko. Nacházíme se v druhém pokusu v kvalifikaci, zlepšení půl sekundy. Opatrně. A jsme v cíli, kde budeme? Je to pole position, yes! And with qualifying complete, let's review our top three today. A McLaren, Liam Lawson and George Russell. With qualifying wrapped up now, we have our grid lineup for the big race tomorrow. Be sure to join us then for what will no doubt be a fantastic race. Tak bylo to těsný s Lawsonem. Ten
po prvních kolech vzal kolo o 0,3 rychleji, než jsem měl já. Takže jsem si říkal, že to nemám šanci a vytáhl jsem tam kolo ani nevím s kama. Takže další senzační kvalifikace v podání Romana. A v té druhé polovině sezóny mu ty kvalifikace opravdu jdou. A daří se mu. Takže určitě budu doufat, že se to udržíme, nicméně podívejte se na to rozložení, jak je to vždycky téměř po dvou týmech. Se jsem já a Vettel až 12. Ale pak je oba dva Williamsy, oba dva Mercedesy rozdělují dva Red Bulli, pak obě dvě Ferrari, oba dva Alpiny, pak je tady Vettel a pak oba dva Astony, takže zajímavé rozložení, pak už tady to je takový více smíchaný. Nicméně pro nás tady první příčka, bohužel Vettel až 12. tak budeme doufat, že se v závodě polepší. Teď nás čeká ale sprintový závod. Forget pit stops, forget fuel management. It's pedal to the metal all the way here as we get ready for today's sprint. Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's sprint. In pole position then, it's McLaren, and Liam Lawson completes the front row. Considering the rest of the grid, we have Russell, Albon, Norris, Oscar Piastri, Verstappen, Mick Schumacher, Leclerc, Gasly, Ocon, Vettel, Sainz, Drugovich, Teo Porsche, Ricardo, Bottas, Tsunoda, Vesti, and Ayumu Iwasa. Which of these drivers will get pole position today? We'll soon find out. Okay, we're in a good, solid position for the Constructors' title, which will mean so much to everybody here in this team. There's just three races to go, so we need some good, solid results. No, já si myslím, že náš inženýr má až neočekávané, ale nepředstavitelné očekávání, bych řekl, protože jo, počkej, minule co si pamatuju, tak jo, většina šla medium, protože ty softy prostě nebyly moc dobré. Ale ty mě to nabízí softy, tak snad se, jako je pravda, že to šasi se mu jde vylepšit, takže ty pneumatiky vydrží asi víc. Zase nechme, dejme 2,5 kola, to by mělo stačit. No ale konstruktorský titul, máme 3 závody a ztrácíme téměř 70 bodů, toto je za mě bez šance, jako obzvlášť když Vettel mimo, jako on to dává mě, já vedu pohár jezdců, jo, takže já už s tímhle moc nezmůžu. A kdyby nebyly ty technických problémů v minulém závodě, tak si myslím, že by to byla určitě další bedna pro Romana. Pokud ovšem by to nebyl samozřejmě double, když tady Vettel vyhrál. Nicméně nedá se svítit, takže se musíme s tím smířit a samozřejmě budeme bojovat i dál, ale nesmíme v to úplně doufat. Musíme být realisté, každopádně teď už nás čeká sprint. Okay, how was that pull away? You'll have a bit more grip than that on the start, but we need to warm the tires properly now. Make sure you get some heat into the brakes as well. Tady nás předjel Lawson. To jsem trochu nečekal, každopádně blížíme se na startovní rož. Pneumatiky máme zahřáté. Nevím, proč jsem předjížděl asi. Nevím, to je jedno. Tak, to bude stačit na start. Teď se trefí do našeho slotu. Perfektní. Keep an eye on the lights. The start sequence will begin as soon as the grid is formed. Be ready with the clutch. Jdeme na to, světla do sprintu se rozsvěcují. Právě zasla. A skvělý start. Lawson stojí. A Russell se dostává kupředu.
Nicméně my jsme si udrželi první místo. Tady to byl trochu ne úplně ideální průjezd o zatáčku, ale i tak si držíme první pozici a pokusíme se to udržet i v tom prvním kole, kde to bude důležité. A pak samozřejmě pokusíme se ujet Russellovi z dosahu DRS. Tady se podíváme na start sprintového závodu. Roman Staněk je první, druhý, Liam Lawson třetí, George Russell a Alex Albon měl skvělý start. Překonává okamžitě Liama Lawsona, který padá na pátou pozici. Roman Staněk si hlídá vedení ve sprintovém závodě. George Russell se dostává na druhou pozici a třetí je ze Red Bull čtvrtý Lando Norris. Chyba, teď jsem to malé ztratil. To bylo těsný, ale držíme se nadále před Russellem, ale neskutečně tlačí Russell. Teď je povolen DRS a my budeme mít problémy ho udržet za sebou, nicméně potom už je tam menší rozestup a myslím, že Albon nebude mít DRS. Takže vypadá to, že zatím je to souboj jen mezi mnou a Russellem. Pozor, Lawson se dostává před Albona. Zatím tam bojují spolu, já jsem si Russella udržel, protože nebyl tak blízko v nájezdu do té dlouhé rovinky. Každopádně Liam Lawson se dostává před Albona a ten určitě taky se bude chtít dostat jak před Rasa, tak i před Romana. Pozor, Russell útočí a Russell tam posílá velmi pozdě na brzdy a jde před nás, ale útočím ještě na vnějšku, nezdám se a byl tam, trochu jsem přejel přes čáry, ale vrátil jsem to Russellovi. Toto je ale tvrdý souboj, Russell je na vnějšek, ne, nemá tam prostor, Roman si pozici uhlídá, ale teď to bude těžký, protože Russell je hned za mnou. Opatrně. No je to neskutečný souboj. Tady si myslím, že je moc blízko. Trošku se mu to snažím rozvířit ten vzduch, ale no nemáš takovou rychlost. Vypadá to, že s použitím baterie máme silnou maximálku a rasa se před nás nedostává. Nicméně vypadá to, že na té cílové rovince má mnohem lepší akceleraci a dokáže tam toho využít. Tady se podíváme na souboj mezi Russellem a Staňkem. Russell tam poslal na niček, Staňk mu to chtěl vrátit, ale Russell byl příliš pomalý na Apexu a Staňk do něho málem vrazil, ale měl skvělou rychlost na vnějšku. Roman Staňk to ještě vrací Russellovi a dostal se tak zpátky do vedení závodu. Pozor, teď je Russell velmi blízko, bude opět útočit a chtěl jsem si ukryt vnitřek, ale Russell tam strčil nos. Ale i tak jsem si to udržel. Nadále jsme na první pozici a už zbývá jenom dvě kola do cíle. Chyba. Ale v pohodě. Nadále jsme první a Russella držíme za sebou zuby nechty. Tady půjde Russell pohodlně před nás. Bohužel tady se neměl ideální výjezd, ale ještě nám zbývá jedno kolo. A pokusíme se za ním udržet. Tak Russell nám zmizel v kruhu jednoho sektoru. Na rozestup větší jak jedna sekunda máme DRS, ale tady nemáme šanci útočit. Ty naše pneumatiky odcházejí raketovým tempem. A to i přesto, že jsem snížil tlak v pneumatikách, aby se nepřeřívaly, což se mi podařilo. Ale i tak prostě ty pneumatiky vůbec nefungují a já mám co dělat, abych se udržel na trati a ještě se musím bránit Lawsonovi. Lawson je blízko. Držím si vnitřek tentokrát. Ale jsou prostě příliš rychlí, jdu pozdě na brzdy. Ale co tam vytlačím, snaží se mě překřížit, ne, nepovedlo se mu to. Držím si nadále druhou pozici, ještě mu zbývá jedna rovinka z DRS. To byl dobrý průjezd, to byl dobrý průjezd. Lawson 5 desetin, ale má obrovskou rychlost. Dá na to úplně všechno.
beru si vnitřek, Lawson útočí na vnějšku, brzdím velmi pozdě a tady to nedobrzdím. Tak bohužel, pozici jsme si neohlídali a oba dva Williams si nás poráží ve sprintovém závodě. Je tady cíl. Russell vítězí sprintový závod nejrychlejším kolem, Lawson je druhý a Roman Staněk až třetí. No a já jsem zvědavý. Já spokojený určitě nejsem. A to jsem zvědavý, jak my s těma pneumatikama vydržíme ten závod. And now let's take a look at the driver's standings. The gap at the top of the championship has been cut down after a difficult race today for our championship leader. With the sprint wrapped up, we now have our grid lineup for the big race tomorrow. Be sure to join us then for what will no doubt be a fantastic race. Tak Vettel bohužel si nepolepšil, nicméně myslím, že jen z Alpinu má penalizaci z kvalifikace, takže ten by měl startovat až za Vettlem, takže Vettel by měl startovat 11. Tak aspoň ta jedna pozice a budeme doufat, že bude na bodech v závodě, přece jenom tam už je strategie a tohle všechno. Tak doufáme, že se na strategie povede, protože čistá rychlost není úplně špatná, ale ty pneumatiky prostě odchází neskutečným tempem a no, my budeme muset bojovat a budeme muset bojovat tvrdě. Here we are then in one of the fastest growing cities in the United States, the fabulous Austin in the great state of Texas. The circuit itself, 14 miles southeast of the city center, has been home to the US Grand Prix since 2012, the latest in a long list of iconic tracks to have that honor. We're racing today then in Travis County, Texas, where 20 corners and speeds of up to 200 miles per hour await us on this magnificent racetrack. It's 60% full throttle with plenty of good opportunities to pass, especially through the two DRS zones into turn one and the long back straight into turn 12. What a race we have in store today. It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. What a qualifying yesterday for George Russell. He'll start today's race from pole position. And Liam Lawson completes the front row. As we continue through the rest of the grid today, we have a McLaren, Albon, Norris, Mick Schumacher, Verstappen, Leclerc, Ocon, Oscar Piastri, Vettel, Drugovich, Sainz, Ricciardo, Bottas, a McLaren, Vesti, Teo Porsche, Iwasa, and Yuki Tsunoda. And now it's time to head down to the track. And a warm welcome to Natalie Pinkham, who's beside me in the commentary box today. The last few races have been a bit rough for them, unable to get a clean run. That's got to have some effect on their confidence, surely. It's not an ideal situation by any means. When you get into a bad run like that, there's always the risk of frustration creeping in, which can cause more mistakes and locks you into this vicious cycle. Hopefully today they can get through turn one cleanly and stay calm for the rest of the race. Tak jo, máme tady závod. No, asi jo. Jak vypadá zbytek pořadí? Většina softy, jenom Ocon a Drugovich na mírnukách, OK. Asi tak pojedeme možná okolo dřív, možná uvidíme, jestli třeba půjde se ty krásy 25 kol, to je ale dost. Já nevím, jak to žralo v tom sprintu, už si to nepamatuju. Asi to nechám to. Dobré, tak asi můžeme jít rovnou na to. Temperature on this lap, please. We're learning the gears, so let's go through them all if you can. Formační kole za námi, my se řadíme na grid. Teď se trefit do našeho místečka. Teď jsem to udělal trošku neobvykle. Dobrá, tak jsme to trefili nádherně, super. Teď bude důležitý opět start, můžeme na tom vydělat. Pozor na světla.
Právě zasla. Nebyl to špatný start. Russell se propadá a já na něho rovnou útočím. Můžu brzdit pozdě, ještě pozor, Lawson taky neměl ideální průjezd. A bojujeme spolu, ale Lawson si udrží první pozici. Nicméně já jsem se dostal na druhé místo a můžeme tak bojovat. Nicméně za mnou je hned Russell a to určitě nebude jednoduchý si tuto pozici uhlídat. Tady se podíváme na start hlavního závodu. První řada Williamsy, třetí Roman Staněk, čtvrtý Alex Albon. A Roman Staněk měl solidní start, naopak George Russell zaspal na startu. Liam Lawson se dostal do vedení, my jsme kolo na kolo s Russellem. Ještě jsme tam měli šanci útočit na Lawson, ale měl lepší rychlost. Lawson tedy si udržel první pozici a Roman Staněk se tak dostává na druhou pozici. George Russell padá z prvního místa až na třetí. Tak vypadá to, že zatím se Losna držíme, jakž takž. Musíme trošku zabrat, aby jsme se přiblížili a udrželi si tak DRS. Ale teď se nám pomalečku vzdaluje. Ale vypadá to, že se zatím netrapíme tolik, jak v tom sprintovém závodě. Tak zatím bohužel nejsme schopni se dotáhnout Losnovi, když jenom těsně nad hranicí DRS. Na té kratší rovince se nám vždycky podaří se trochu stáhnout, teď dělám chyby k sakru. Teď mi to moc nedrží, ale. Jsem přidal sotva centimetr plynu a vůbec to nejde. No teď jsem ztratil půl sekundy, no tak čau losne. Během jednoho sektoru jsme ztratili veškeré naděje. Já myslím, teď musíme dát pozor na Russella. My už pojedeme do boxu v tomto kole, pozor, Russell blízko za námi, ale zatím si ho držíme. My se tak aspoň pokusíme o undercut, sice tedy nevím, jestli na Lawsona to nějak pomůže, ale minimálně si udržíme pozici před Russellem. Takže pojedeme už teď, tyto pneumatiky jsou prostě mrtvý a už tady bojuju. To auto nedrží. Budeme doufat, že ty Miruka na tom budou o dost líp. Tak, míříme do boxu. Los před námi 3 sekundy, tak uvidíme, kolik na něho stáhneme. Krásně jsme to trefili. A zatím jsme první boxek, nikdo další do boxu nemíří. Takže nemusíme se bát, že by nám někdo zpomalil. Rychlý pit stop. Vypadá to, že vyjedeme před Audi. Daniela Ricciarda bude mít čistý prostor, to jsou skvělé zprávy. Tak, teda se to tady trefit. A teď musíme zabrat a pokusit se o co nejrychlejší čas. Pozor, máme žluté vlajky. Někdo zpomaluje a to vypadá na Russella. Je to tak, Russell je pomalej. No tak jestli bude safety car, tak se mi strategie nevyvedla. A stojí Russell nebo... Jo, Russell vypadá to, že stojí. Jo, Russell končí. Tak, to je o oponenta míň. A vypadá to, že bude safety car a Liam Lawson zůstává na trati. Tak asi čekám, že bude safety car. To nám ale může pomoct, můžeme získat další čas a potenciálně se přes něho i dostat. Utočíme tady na Sainze. Máme lepší trakci, lepší pneumatiky, ale vypadá to, že má lepší... Ne, nemá. Používáme hodně baterie a maximálka McLarenu je dost silná. A teď my jsme zvědaví, kde vyleze Liam Lawson. Pozor, já si dělám chybu, půjdeme na vníček. Krásný manévr. A dostáváme se přes dalšího oponenta, který ještě nebyl v boxech. Liam Lawson je u svých mechaniků, pozor, toto bude těsné. To aspoň v to doufáme. Nikdo ale nezbrzdí, nikdo kolem něho není. Pojď. A vyjíždí na trať, myslím, že... Nebo ne, až teď vyjíždí.
Oh, bude kolo na kolo. Jsme vedle sebe. A jsem před ním. Tak undercut se vyvedl, ale Lawson bude mít teď čerstvější pneumatiky a my budeme aplikovat tvrdou defenzivu, aby jsme si udrželi Lawsona za sebou. Tady se podíváme na těsný souboj mezi Lawsonem a Staňkem. Lawson vyjížděl z boxu, Staněk viděl šanci na vnějšku a s lepšíma pneumatikama i zahřátýma se tak dostal na teoretickou první pozici v závodě. Samozřejmě ještě před ním jsou nějací jezdci, kteří ještě nebyli v boxech, nicméně Roman Staněk se dostává před Liama Lawsona a podařil se mu undercut a stáhl tak téměř 4 sekundy. Tady se můžeme dostat před Okona. Lawson bude za ní zaseknutý, pošlem to stejně, jak jsme to udělali na Gaslyho. A to nám získá nějaký čas. Vstoupili jsme do 13. kola, vypadá to, že Lawson zdaleka nemá takové tempo, jako měl na softech. To jsou dobré zprávy pro Romana. A Vettel se taktéž dostal výš, je na 8. pozici a je hned na konci té skupinky s jezdci Ferrari i Mercedesu, takže ještě by se mohlo pokusit zabojovat o lepší pozice. Nicméně my nadále bojujeme s Lawsonem a určitě to vítězství není tak vzdálené, jak jsme si mysleli. Norris má problémy. Vettel se zatím dostal před, no už na 6. pozici. Pokud má Norris problémy, tak Vettel by určitě mohl být minimálně 5., ale zatím to vypadá, že to není tak závažný, protože nestrácí tolik, jak jsem si myslel. A i když možná trochu jo, tak uvidíme, jak dlouho ty problémy se u něho budou držet, nicméně Vettel se dostal na 6. pozici a zatím mu to jede slušně. Tak pozor, Vettel se dostal před Norrise, ten opravdu má technické problémy. No a je kousek za Schumacherem, teď asi nemá DRS, ale vypadá to, že je rychlejší, takže Vettel určitě se pokusí dostat před Schumachera 4. pozici, ale vypadá to, že na Albona už asi mít nebude. Teď je Lawson blízko, je nebezpečně blízko. Dělám všechno pro to, abych si ho udržel za sebou. Brzdím pozdě. Až příliš pozdě. Ale ne, vypadá to, že prostě nemá takovou trakci. Pokoušel se o switchback, ale nepodařilo se mu to. No mě už ty pneumatiky začínají odcházet. Tady jde vidět, že vzal do boxu o 2 kola později. No ale toto bude ještě tvrdý souboj o první pozici. Zbývají nám 2 kola do cíle. A pozor, Vettel opět bojuje s Schumacherem. Ale ne, nedostává se před něho, alespoň zatím. Tady ještě bojujeme. Ale jo, vypadá to, že Vettel se nakonec dostal přes Schumachera, výborně. A teď je Lawson, no není tak blízko. Tady útočit nebude, ale ještě bude mít dlouhou rovinku a minule toho bohužel využil, tak teď si musíme dát extrémní pozor. Jsme v posledním kole závodu. A i Vettel si musí dát pozor, protože Schumacher je na něho nalepený. Ideálně, aby ho teď ztratil. Jo, Schumacher se drží za Vettlem. Teď ho musí Vettel se třást, aby ho nepřijedal zpátky na té dlouhé rovince. A to stejně platí o nás. Ale není tak blízko, Lawson, není tak blízko, ale určitě má obrovské množství baterie, které využije tady na této rovince. Povedl se nám velmi dobrý výjezd a 6 desetin, to by nám mohlo vyjít. Dám do toho úplně všechno, nepovoluji, ale Lawson letí a přibližuje se raketovým tempem, ale nemá na to. Lawson na to nemá. My si zatím držíme první pozici, myslím, že tam chtěl poslat Lawson, ale neměl prostor. Teď opatrně, už to stačí jenom dovést do cíle. Hlavně opatrně na trakci, neroztočit se nikde. Je desetin, to by nám mělo vyjít. Tak i přesto, že Lawson má čerstvější pneumatiky, tak nebyl schopný
využít výhody a Roman Staněk, vypadá to, že si to nakonec uhlídá a Roman Staněk vyhrává velkou cenu na americké půdě. Tady se podíváme na souboj mezi Vettelem a Schumacherem. Snad nejlepší přátelé ve Formule 1. Schumacher a Vettel mají dlouhou historii, jak už tedy Michael Schumacher, tak i mladý Mick Schumacher. Vettel byl a je jeho mentor, nicméně tady Vettel zaškoluje mladého Schumachera. Vettel se tak dostává před jezdce Ferrari. Můj kolega momentálně na čtvrté pozici v závodě. What a fantastic Grand Prix that was, and an excellent win for McLaren. Natalie Pinkham, how do you think they were able to set themselves apart today? Well, they managed their tyres to absolute perfection. A tyre whisperer, in fact. And that is what set them apart. Our drivers are making their way out for the podium celebrations, and it's going to be McLaren picking up the winner's trophy. Congratulations to the entire team for that fantastic performance. So then, it's time to see how this result affects the Drivers' Championship. Another solid result for our championship leader today, allowing them to extend the gap between themselves and the rest of the standings. So then, Natalie Pinkham, who would you rank as your driver of the day? Let's move on to the constructors. No change in the top spot then, but with today's points, their hold on that lead is getting weaker. And with that, we wrap up another weekend of motorsport action, but with more races lined up, be sure to join us when we come back with more Formula One. No tak podařilo se nám uhlídat Liama Lawsona hlavně v závodě, tady to bude, ten sice získal nejrychlejší kolo, takže 19 bodů pro něho, ale Roman Staněk 25 bodů a fantastický Vettel z 11. příčky se dostal až na 4. místo, takže v závodě mu to opravdu šlapalo skvěle, 12 bodů přitáhl můj týmový kolega v McLarenu, takže stáhli jsme Williamsy, nicméně kolikrát jsme, 57 bodů, no k dispozici ještě 88 bodů, protože z jednoho víkendu lze získat 44 bodů, ale myslím, že jen takový perfektní závod jsme měli stát jenom na Monze, takže opravdu pokud v obou následujících závodech nepřijdou obrovské technické problémy pro Williams, tak tady opravdu nemáme žádnou šanci. Nicméně tak je potřeba se na to dívat i s nulovou šancí, tak se musíme tím zaobývat. Nicméně nás teď zajímá pořadí jezdců, takže jsme roztáhli ten rozestup na los na tedy nestrácíme, ale los na nás ztrácí 22 bodů. A Russell 37, takže oba dva ještě můžou získat titul, Vettel už nikoliv a to už jsme věděli, to už před tímto závodem už to nemohlo. Ještě lze získat 52 bodů, takže šance tam je, ale Russell vypadá to, že bohužel tuto sezonu skončí hůř, jak jeho týmový kolega, který je tam první sezónu ve Williamsu. Toho, tak to by bylo, velká cena na okruhu Texas v Austinu. A pokud si bereme tedy celkové body, tak 31 bodů pro Romana, 12 bodů pro Vettela. A jako tým jsme získali 43 bodů. A Williams získali dohromady 34 bodů, takže získali jsme jo, 9 bodů na Williams, ok, to by šlo, ale i tak to není ideální. Nicméně
Ještě se tady podívám semka. Jak vypadá to zbytek? Ocon to udržel. Kdo dojel ke konci? Rase nedojel. Ivasa. Předposlední. Tomu se nedaří letos. Tsunoda ho poráží se každý víkend. No a bohužel Lando Norris doplatil na technické problémy a propadl se až na 13. pozici. Každopádně já doufám, že se vám díl líbil. Pokud ano, můžete dát like, komentář nebo odběr. Pokud se vám díl nelíbil, můžete dát dislike. A zase uslyšíte u další epizody. Mějte se a nazdar!